Vítejte na Disputes.online, revoluční platformě, kde může kdokoliv vytvářet spory a předpovídat cokoliv a kdekoliv. Naše platforma je navržena pro každého. Ať už jde o sport, společenské akce nebo jen přátelskou sázku, vytvoření sporu je snadné a intuitivní. Zapojte se vytvářením předpovědí pomocí naší interní měny QOT. V sázkách nefigurují žádné skutečné peníze, takže je to zábavné a bezpečné pro všechny komunity. Na rozdíl od jiných platform vám Disputes.online umožňuje vytvářet vlastní skupiny, ideální pro streamery, kanceláře nebo jakoukoliv komunitu. Nabízíme dokonce hlubokou integraci s hrami jako Alias, kde je vítězný výsledek automaticky určen samotným průběhem hry. Sdílení je naprosto snadné. Použijte své unikátní QR kódy nebo odkazy a pozvěte přátele lokálně i globálně. Stačí naskenovat a jste tam. Získávejte QOT prostřednictvím našeho doporučujícího programu, správnými předpověďmi nebo prostě získejte měsíční příděl 10 tokenů Quantum of Truth. Připojte se k Disputes.online ještě dnes a začněte vyhrávat společně se svou komunitou. Tvořte, předpovídejte a vyhrávejte.